Chodíš, výživná neděle hodně pro tebe, jak jsi to prožíval? Jo, tak musím říct, že hodně výživná, dva zápasy takhle po sobě, ale tak mám to rád, takže jsem rád, když mě trenér nominoval do obou zápasů, byl jsem nadšenej. Fakt, musím říct, že jako, těším se na ty zápasy, já jsem takový, že chci pořád hrát, takže užil jsem si to. Pojďme s tokem času, první tvoje epizoda nebyla na hřišti, byla na postraní čáře, kde se tohle vzalo v tobě a jak se to se běhlo? Jsi přihlásil sám? Jo, tak najednou rozhodč ukončil zápas, vůbec nevím, k čemu tam došlo, takže potom jsme se domlouvali, jak to vyřešit a scháněli jsme rozhodčí, že se nějak domluvíme s Rakovem, takže vyšlo to tak, že Rakov měl hlavního a jednoho pomezního od nás. Co nikdo tak moc nehlásil, tak jsem si říkal, že tu zodpovědnost vezmu na sebe a přihlásil jsem se. Chtěl jsem zkusit něco nového. Skalp polského mistra Rakovu Čestochová, díky tvý asistenci v záběru, spokojenost, to je hodně cenný výsledek. Jo, spokojenost. Musím říct, že spokojenost, ještě jak jsem měl tu pauzu po té repre, takže vlastně víceméně první takový ostrý zápas, takže jsem fakt spokojený. V druhém zápase proti Hajfě si napsal stejný scénář, zase ta vítězná branka nese tvůj podpis. Jo, no, těžký to, co mám o sobě říct, já se nerad chválím, takže povedlo se mi to, jsem rád a doufám, že v tom budu pokračovat. Došel jsi, nebo vyzkoušel jsi obě ty jedenáctky, co nastoupili do těch zápasů, tak jaký máš z týmu pocit, ukázali se noví hráči, mladí kluci? Jo, tak jsme v nějaké fázi přípravy, kde dostali šanci všichni, aby se tady ukázali a musím říct, že obstáli a samozřejmě všechny zápasy si rozebereme na videu, co po taktický stránce, takže je ještě na čem pracovat, ale myslím si, že základ je tady dobrý. Dokonce soustředění, ještě 9 dní, konkurence je obrovská, to je asi ku prospěchu věci, tady přes 30 hráčů se připravuje. Jo, souhlas, proto jsem dneska měl ty dvě asistence, abych neskončil ve třetí lize. Ne, tak samozřejmě jste ve Slavii Praha, takže konkurence musí být, aby ty hráči se prostě zlepšovali navzájem a tak to má být.